Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska se podíváme na dva případy, které jsou oba z Austrálie. Dělí je od sebe několik let a zřejmě spolu nějak nesouvisí, protože oba jsou vyšetřený a nefiguruje tam jenom jeden pachatel. Z každého z těch případů byl obviněn a odsouzen vlastně úplně jiný pachatel, ale ty případy jsou si v podstatě podobné v tom, že v obou případech šlo o turisty, o takzvané baťuškáře, kteří přijeli do Austrálie na nějaký výlet. A zvlášť by to zase byly dvě krátké videa, a tak jsem si řekla, že to dám dohromady a bude z toho teda jedno video asi tak nějak víceméně normálně středně dlouhé. Takže se pohodlně usaďte a my se tady podíváme na ten první případ. Až do poloviny 90. let bylo stopování v Austrálii považováno za dobrodružný a levný a taky zcela bezpečný způsob cestování. Nevyřešené případy australských pohřešovaných osob jako Trudy Adams, Tony Jones, Naoko Onda a Anna Rosa Leva však vedly ty, kteří stále stopovali pro jistotu začít cestovat ve dvojicích. V době, kdy turisté objevili státní les Belanglou, zmizelo také několik dalších baťůškářů. Jeden případ se týkal mladého páru z Frankstonu, Deborah Ivryst a Jamesa Gibsona. Oběma těmto lidem bylo 19 let, kteří byli nezvěstní od chvíle, kdy 30. prosince 1989 odjeli ze Sydney na Confest poblíž Albury. Další případ se týkal Simon Schmidl z Německa, která byla nezvěstná od odjezdu ze Sydney do Melbourne dne 20. ledna 1991. Této ženě bylo 21 let. Podobně zmizel taky německý pár Gabor Nogebauer a Anja Hebschied. Poté, co opustili Kings Cross, zmizeli dne 26. prosince 1991. Další případ se týká pohřešovaných britských baťuškářů Caroline Clark, které bylo 21, a Joanie Walters, které bylo 22. Ty byly naposledy viděny v King's Cross dne 18. dubna 1992. 19. září 1992 objevili dva běžci při orientačním běhu v Belanglu ukryté tělo. Následující ráno policie objevila druhé tělo 30 metrů od toho prvního. Policie rychle potvrdila prostřednictvím zubních záznamů, že těla patří Caroline Clark a Joanne Walters. Byly tam nějaké bodné rány, dokonce i snad střelná rána. Po důkladném prohledání lesa vyšetřovatelé vyloučili možnost dalších objevů v rámci Belanglo State Forest. V říjnu 1993 objevil místní muž, který šel na dříví kosti ve zvlášť odlehlé části lesa. Na místo se vrátil s policií a ta rychle objevila dvě těla, která byla později identifikována jako James Gibson a Deborah Ivrist. Opět obě kostry vykazovaly známky bytí. Byly tam zase nějaké bodné rány a tak dále. To, že tělo Jamesa Gibsona bylo nalezeno v Belanklo, vyšetřovatelé zmátlo, protože jeho fotoaparát byl objeven již 31. prosince 1989 a jeho batoh 13. března 1990 u silnice v Gelston George na severním předměstí Sydney. Takže více než 120 kilometrů na sever od místa nálezu jeho ostatků. 1. listopadu 1993 byla na mítině podal požární stezky v lese při policejním úklidu nalezena kostra. Později byla identifikována jako patřící Simon Schmidl. A opět vykazovala známky napadení a měla bodné rány. Oblečení nalezené na místě činu nepatřilo Simon, ale odpovídalo oblečení jiné pohřešované baťůškářky Annie Hepšít, Těla Ani a Gabora byly potom nalezeny 4. listopadu 1993 na nedaleké požární stezce, zakopány v mělkých hrobech vzdálených 50 metrů od sebe. Lepka Ani nebyla nalezena nikdy. Gabor byl podle policie několikrát střelen do hlavy. Existovaly také důkazy, že některé z obětí nezemřely na svá zranění okamžitě. V reakci na nálezy byla dne 14. října 1993 policií zřízena Task Force Air, která obsahovala více než 20 detektivů a analytiků. Takže prostě pátrací skupina. 5. listopadu 1993 vláda zvýšila odměnu za informace na 500 tisíc dolarů. Veřejná varování byla zaměřena hlavně na baťuškáře, kteří pocházeli z jiných zemí než z Austrálie. Ti byli varováni, aby se raději vyhnuli stopování podél Haum Highway. Po vytvoření profilu pachatele policie čelila obrovskému množství dat z mnoha zdrojů. Seznam podezřelých se policii podařilo postupně zúžit na krátký seznam 230 lidí a poté ještě na 32 podezřelých. Všechny tyto případy měly podobné aspekty. Každé z těl bylo pohozeno v odlehlé buši a zakryto pyramidou klacků a kapradin. Forenzní studie zjistila, že každý utrpěl několik bodných ran na trupu a mnoho z nich taky vykazovalo známky intimního napadení. U pachatele policie předpokládala, že by se mohlo jednat o někoho z místních. Místa zločinu také spojovaly nabojnice ze dvou zbraní. Objevily se spekulace, že zločiny mohly být dílem několika pachatelů, a to vzhledem k tomu, že většina obětí byla napadena jako pár. 13. listopadu 1993. Přijala policie hovor od Paula Onionse ze Spojeného království. Ten vypověděl, že 25. ledna 1990 byl na výletě v Austrálii a při stopování z Liverpoolské stanice směrem na Milduru přijal odvoz od muže, který se představil pouze jako Bill. Po chvíli jízdy byl zastavil a vytáhl revolver a několik provazů s prohlášením, že jde o loupež. Pólovi se ale podařilo utéct, zatímco ho byl pronásledoval a střílel po něm. Pólovi se taky podařilo zastavit projíždějící auto, které řídila Joan Berry a společně potom odjeli na policii, kde popsali útočníka a jeho vozidlo. 13. dubna 1994 detektivové znovu našli poznámku týkající se Pólova oznámení a hledali původní zprávu od bauralské policie. Zpráva ale chyběla. Naštěstí si jeden ze strážníků zaznamenal podrobnosti výpovědi do svého zápisníku. Prohlášení pola potvrdila taky paní Beriová, která byla vlastně ta, která řídila to auto, které se mu podařilo zastavit. Ta později kontaktovala vyšetřovací tým spolu s přítelkyní muže, který pracoval s jistým Ivanem Milatem, o kterém si mysleli, že by se na něj policie měla podívat. 26. února 1994 byl zahájen policejní dohled nad domem Ivana Milata. Policie se dozvěděla, že Milat nedávno prodal svůj stříbrný Nissan Patrol s pohnem všech čtyřkol krátce po objevení těl Caroline a Joan. Policie také potvrdila, že Milat ve dnech, kdy pravděpodobně došlo k útokům, nepracoval a známí policistům také řekli o Milatově posedlosti zbraněmi. Vyšetřovatelé vyslýchali Milatova bratra Bila. Jehož identitu jeho bratr často používal pro práci nebo registraci vozidel. Což zase může třeba vést k tomu, proč se představil jako byl tomu Pólovi. Bylo zjištěno spojení mezi nálezy v lese Belanglo a zkušeností Póla, který později odletěl do Austrálie právě, aby pomáhal s vyšetřováním. 5. května 1994 Pol jednoznačně identifikoval Ivana Milata jako muže, který ho svezl a pokusil se ho napadnout. Ivan Milat byl zatčen ve svém domě 22. května 1994 na základě obvinění zloupežného přepadení se zbraní. Při prohlídce jeho domu byly nalezeny různé zbraně, včetně těch, které odpovídaly typu použitému při napadeních. Nalezena byla také cizí měna, oblečení, stan, spací pytle, kempingové vybavení a fotoaparáty patřící několika jeho obětem. Dom jeho matky a pěti jeho bratrů prohledalo současně přes 300 policistů, kteří odhalili celkem 24 zbraní, 250 kg střeliva a několik dalších věcí patřících obětem. Ivan Milat se k soudu dostavil 23. května téhož roku. 31. května byl obviněn ze sedmi velmi závažných zločinů. Mezitím byli jeho bratři Richard a Walter souzeni kvůli zbraním, zakázaným látkám a kradeným věcem nalezeným u nich doma. Slyšení promilata ohledně případů, ze kterých byl obviněný, začalo 24. října a trvalo do 12. prosince. Během toho slyšení se objevilo přes 200 svědků. Na základě důkazů byl Milad ve vazbě od začátku února 1995 do června 1995. 26. března byl proces zahájen u nejvyššího soudu. Jeho obhajoba tvrdila, že navzdory důkazům neexistuje žádný důkaz, že je Milad vinen a pokoušela se svalit vinu na ostatní členy jeho rodiny, zejména na bratra Richarda. Celkem vystoupilo v procesu 145 svědků, včetně členů rodiny Milatových, kteří se snažili Ivanovi poskytnout nějaké alibi. 27. července 1996, po 18 týdnech vyslýchání světků, porota zhledala Milata vinným. Dostal do životí bez možnosti podmínečného propuštění. Byl také odsouzen a to za napadení Póla, za což dostal nakonec dalších 6 let vězení navíc. Krom toho policie tvrdí, že Ivan Milat mohl být zapojen do více útoků, než jen těch sedm, za které byl odsouzen. Na základě podobností možnosti zahrnují ještě další lidi, kteří zmizeli zatímco byli na výletě v Austrálii. A těch lidí jako je celkem dost. V roce 2001 bylo Milatovi nařízeno, aby podal svědectví při vyšetřování zmizení tří dalších batuškářů v oblasti Newcastle. Přestože Milat v době zločinu v oblasti pracoval, nebylo proti němu vzneseno žádné obvinění kvůli nedostatku důkazů. Podobné vyšetřování bylo zahájeno i v roce 2003 v souvislosti se zmizením dvou zdravotních sester a znovu v roce 2005 v souvislosti se zmizením stopařky Anet Brief. Ale ani v těchto případech nebylo vzneseno žádné obvinění. V roce 2010 v rozhovoru pro média Paul popsal, jak přijal, ale nevyužil odměnu 200 tisíc dolarů, udělenou za podíl na odsouzení Milata. Jinak tady tomu případu se samozřejmě věnovaly různé články, podcasty, dokumenty a tak podobně. A dokonce snad i film Wolf Creek z roku 2005, ten taky jako je inspirovaný zrovna tady tímto případem a i Wolf Creek 2 by měl být inspirovaný některými konkrétními případy tady v rámci těchto zmizení baťuškářů. Tak to byl ten první případ a my se teďka přesuneme o pár let dál k dalšímu velmi podobnému případu. Peter Falconio byl třetím ze čtyř synů v rodině, která žila v Hepfortu v západním Yorkshireu v Anglii ve Velké Británii. V roce 1996 začal chodit s Joan Lees. Ti dva se prvně setkali v místním nočním klubu. Joan s ním brzy začala žít. 15. listopadu 2000 se pár vydal na cestu do Nepálu, Singapuru, Malajzie, Tajska, Kambodže a Austrálie. 16. ledna 2001 pár dorazil do Sydney na pracovní prázdninové výzum a 25. června odjeli na výlet do Canberry, Melbourne, Adelaide, Darwinu a Brisbane. Kolem 19.30 v sobotu 14. července 2001 Peter a Joanne jeli po Stuart Highway do Devil's Marbles. Jeli ve svém oranžovém kombíku. Peter řídil a Joan seděla vedle něj na místě spolujezdce. Auta, které je sledovalo od chvíle, kdy zastavili u motorestu v Barrow Creek, si už dávno oba všimli a očekávali, že je nejspíš bude chtít předjet. Jenže to vozidlo, což měla být bílá Toyota, zřejmě se zelenou střechou, je nepředjelo. Místo toho jelo vedle nich a řidič na ně velmi gestikuloval, aby zastavili. Peter tedy zastavil a šel si promluvit s mužem, který před nimi sjel taky ke krajnici. Muž mu vysvětlil, že viděl, jak z jejich výfuku vystřelují jiskry. Oba muži potom odešli za auto, aby se teda podívali, co tomu je. Joanne se zatím posadila na sedadlo řidiče, připravená nastartovat. Potom ale uslyšela ze zadní části dodávky hlasitou ránu. A o chvíli později byl muž u okna a mával kolem sebe stříbrnou pistolí. Joen ho nechala, aby jí svázal ruce za zády černými kabelovými stahovacími páskami, ale svazování nohou a zalepení úst se už bránila. Poté prý byla odvlečena k jeho Toyotě. Všimla si i to, že tam měl sebou psa. Joen se ale podařilo uprchnout do křoví, zatímco byl ten muž zaneprázdněn, snad nějak při pohybu s Pítrovým tělem či co. Muž před odjezdem Joen hledal – Třikrát prý prošel velmi blízko kolem ní, ale ona byla dobře schovaná. Na místě zůstala, dokud nezastavila nákladák ve 12.35, který odvezl zpět do Barrow Creek. Policie Alice Springs byla přivolána kolem půl druhé ráno a asi do 4.20 probíhaly výslechy jak Joan, tak řidiče nákladáku a jeho spolujezdce. Ráno kolem sedmé hodiny policie oficiálně zahájila pátrání po Pítrovi, Toyotě a neznámém muži. Když se vrátili na místo činu, našli hlínu zřejmě od krve a kombi ukryté asi 80 metrů dál v křoví. Teprve 8 hodin po záchraně byly na 12 silnicích vedoucích z okresu umístěny zátarasy. Policejní prohlídky oblasti v následujících měsících toho ale moc neodhalili. Čtyři domorodí stopaři dorazili z nedaleké osady během několika dní, ale žádný z nich nenašel stopy ani po Pítrovi, ani potom muži. Vzhledem k neobvyklé povaze útoku a nedostatku potvrzujících důkazů trvalo policii několik dní, než pochopila význam zločinu. Ale právě tím, že už tu byly ty předchozí případy z Baťuškáři, média rychle vyvolala obrovskou senzaci. Příběh prezentovala jako příběh o přežití neobvyklé hrůzy. Nekonzistence výpovědí Joen a jejího chování v následujících týdnech však přesunuli pozornost k pochybám o pravdivosti její verze incidentu. Šlo hlavně o vzhled pachatele, skutečný typ vozidla nebo druh psa a předpokládané záběry podezřelého z kamerového systému z čerpací stanice v Elise Springs byla vypsána odměna 250 tisíc dolarů, ale jediným novým důkazem byla neidentifikovaná stopa mužské DNA na tričku Joen a nějaká související DNA na řadící páce v kombíku. Policie doufala, že zveřejnění záběrů z bezpečnostních kamer povede k tomu, že zobrazená osoba vystoupí, aby se zbavila podezření. Když se tak ale nestalo, Vyšetřovatelé se začali zaměřovat na registrované vlastníky identifikovaného modelu Toyota Land Cruiser z let 1991 až 1999 a na 630 mužů, které volající identifikovali na záběrech z kamer. Na základě těchto výsledků provedla policie 1. listopadu 2001 rozhovor s Bradleym Johnem Mardokem v Broome, Ačkoliv popisy vzhledu pachatele s ním případ původně nespojili a nebyl mu odebrán žádný vzorek DNA. 17. května 2002 vyšetřovatelé vyslechli Mardokova spolupachatele, který s ním spolupracoval snad v distribuci nějakých zakázaných látek a který začal vyprávět podrobnosti o jeho spojení s případem a k tomu vyšetření DNA Mardokova bratra také podpořilo jeho zapojení. Mardok poté zmizel, ale 22. srpna 2002 byl zatčen a souzen za nesouvisející obvinění z únosu a napadení policií Jižní Austrálie. Po vydání začalo v dubnu 2005 soudní jednání. Soud začal 17. října téhož roku před nejvyšším soudem severního teritoria v Darwinu. Mardok se nepřiznal. Joanne identifikovala Mardoka z policejních fotografií, které jí byly ukázány v listopadu 2002 a nakonec i tváří tvář během soudního procesu dne 18. října. Soudu také řekla, že jí útočník svázal zápěstí, dalí pytel na hlavu a přinutili nastoupit do svého auta, přičemž uvedla, že jí dotyčný vtlačil mezi sedadla do zadní části svého vozidla. Také řekla, že utekla do tmy, kde se schovávala pod keřem, zatímco se jí Mardok snažil najít pomocí baterky. Zkušení stopaři nenašli v okolí žádné jiné stopy než stopy Joen. Bylo zjištěno, že Mardok opustil Elise Springs v době a směru, které byly v souladu s tím, že by byl na místě zločinu včas. Znalecké výpovědi předložené u soudu naznačovaly, že to on byl muž zachycený na záběrech kamer na čerpací stanici ve 12.38. Tento náznak později potvrdil Mardokův vlastní otec i jeho obchodní společník James Helpy. Policie našla stopy Mardokovi DNA na páru domácku vyrobených pout použitých při útoku. V kombinaci se shodou DNA na Joenině Tričku umožnilo Mardoka obvinit. Jeho DNA byla také nalezena na řadící páce kombíku, který patřil Petrovi. Mardokova obhajoba během procesu tvrdila, že zhoda DNA mohla být způsobena náhodným přenosem krve v restauraci Red Rooster v Ellis Springs před údajným trestným činem, nebo mohla být jednoduše přenesena neznámými osobami. U dalších vzorků bylo zjištěno, že jsou kontaminované a nebyly předloženy jako důkaz vůbec. Mardok uvedl, že se zastavil v restauraci, aby koupil kuře pro sebe a svého psa. Během slyšení se Joan v jedné chvíli zmínila, že se on a Peter také zastavili v restauraci Red Rooster. Očití svědci tvrdili, že viděli Petra na čerpací stanici týden poté, co zmizel. Žalobce Rex Wild. tato tvrzení zamítl a tvrdil, že vždy někteří svědci poskytují protichůdné informace, poukázal na to, že policie sledovala různé výpovědi očitých svědků, které se ukázaly i třeba bezvýsledné. Pítrovo tělo nebylo nikdy nalezeno. Navzdor jednomu z nejvíc vyčerpávajících policejních vyšetřování, jaké kdy v Austrálii bylo viděno. 13. prosince 2005 byl Mardoch zhledán vinným porotou v jednomyslném verdiktu a byl odsouzen k doživotnímu vězení s nepodmíněným odkladem na 28 let. Byl také odsouzen za další obvinění z napadení Joanne. Teprve po vynesení rozsudku vyšlo najevo, že Mardok byl již dříve zproštěn viny, za přitěžující intimní útok na matku a dceru v Jižní Austrálii o několik let dříve. 12. prosince 2006 se Mardok odvolal proti svému doživotnímu trestu u nejvyššího soudu. Jeho právníci podali osm odvolacích důvodů. Mardok tvrdil, že svědectví od Joan bylo zkreslené, protože viděla jeho fotografii na internetu, než byla vyslýchána policií a také článek, který ho spojoval s případem. 10. ledna 2007 Severní teritoriální trestní odvolací soud zamítl obě části odvolání. Mardok poté požádal o zvláštní povolení k odvolání k Nejvyššímu soudu Austrálie. 21. června 2007 Vrchní soud odmítl udělit mimořádné odvolání. Podle australského soudního systému Mardok nyní vyčerpal všechny možnosti odvolání. Poté, co australský nejvyšší soud odmítl vyhovět jeho žádosti o mimořádné odvolání, se v médiích objevily spekulace, že Mardok podá další odvolání. V roce 2013 zahájil další odvolání k trestnímu soudu pro severní území. Jinak v dubnu 2006 bylo informováno, že Mardok odmítl, aby mu bylo podáváno kuře, když byl vězněn během procesu s tvrzením, že je na něj alergický a že má stále lékařské potvrzení v Darwinově věznici Berimach s maximální ostrahou. To odporovalo jeho obhajobě u soudu, že jeho DNA mohla být přenesena na oděv Joen, když kupoval kuře pro sebe a svého psa. V polovině srpna 2007 některá média spekulovala, že Mardok by mohl brzy prozradit, kde se nacházejí ostatky Petra. Konkrétně se v tisku zmínilo, že Mardokovi nevyhovovaly podmínky věznice, ve které byl, a mohl by prozradit umístění těla výměnou za převoz do věznice v západní Austrálii protože všechny možnosti odvolání byly už vyčerpány. Sám Mardoch se ale proti této myšlence vyslovil. Autor Keith Allen nabl trvá na tom, že Murdoch je nevinný a nabízí odměnu 25 000 liber každému, kdo dokáže, že je Peter stále naživu. Jeho kniha z roku 2011, Find Falconio, nastínuje to, co popisuje jako soudní proces, ve kterém byla porota podvedena a pod tlakem, což mělo za následek šokující justiční omyl. V dubnu 2017 obdržel NT News anonymní dopis, v němž jeho autor tvrdil, že Mardok tělo Pítra rozřezal a umístil ho do dvou velkých tašek. V dopisu bylo tvrzené, že spolupracovník byl požádán, aby ostatky rozpustil v kyselině a zlikvidoval je v řece Sven v Pertu. Ale spolupracovník místo toho neověřené pytle pohřbil ve Vzdálené západní Austrálii. NT News předal dopis policii severního teritoria, která uvedla, že dopis prověří. A to už by k oběma případům bylo teda všechno? Ono samozřejmě se vždycky vynořují nějaké pochybnosti, ale mě třeba tady zrovna v těchto případech to tak nějak dává smysl. Jo, že to byli tady ti dva pánové, napřed ten Ivan Milat a potom ten Mardo v tom druhém případě. Jinak každopádně teda doufám, že se vám video líbilo, že vám případy připadaly zajímavé. Pokud ano, tak mi určitě dejte like. Pokud mi k tomu chcete něco napsat, tak určitě můžete komentovat a pokud mě ještě neodebíráte, určitě si dejte odběr. Kromě tohoto kanálu mám ještě kanál Creepy Flower a tam dávám creepy pasty. Většinou vychází jednou týdně ve středu. No a kromě YouTube jsem ještě na Instagramu jako fialová kytka s potržitkem uprostřed, dávám tam info ohledně vycházení videí a tak podobně, takže pokud používáte Instagram, tak se tam určitě otočte a hoďte mi tam follow. Já z toho budu mít radost a bude vás tam víc a budete vědět dopředu, kdy vyjdou nějaká videa a tak podobně, takže to má jen samé výhody. <laughs> a to už by bylo opravdu všechno, užívejte si červen, užívejte si krásný dny a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.